Zásadních věcí, které si myslím, a předem se omlouvám, že některé budu opakovat po svých předřečnících, se domnívám, že některé věci zaznít musí a doufám, že některé věci, které zde ještě nezazněly, upoutají vaši pozornost. Já jsem velmi rád, že Miroslav Kalousek analyzuje, proč kdo jak hlasoval a kdo jak měnil názor, a když uváděl tento bod, tak mě velmi pobavilo, když řekl, že nechápe, proč někteří mění stanovisko k podpoře důchodové reformy. Dovolte mi připomenout citaci dodatku koaliční smlouvy, který zní: Pro posílení mezigenerační solidarity vláda umožní dětem zvýšit příjmy svých rodičů ve starobním důchodu. Každý plátce bude moci požádat o převedení částky ve výši 1 % svého vyměřovacího základu pro povinné pojistné na účet rodičů. Zvýšení příjmu rodičů nebude mít přitom žádný dopad na příjem poplatníka z průběžného či spořícího pilíře a bude hrazeno ze státního rozpočtu. Jestliže se tady opakovaně blamuje koalice tím, že je zde platná koaliční smlouva, jestli strana LIDEM říká, že míní dál prosazovat koaliční smlouvu a její dodatek, je zapotřebí vám všem zde připomenout, že toto ustanovení koaličního dodatku neobsahuje nyní dnes schvalovaná důchodová reforma. Ba hůř, nejenom, že tento bod neobsahuje, ale pan Kalousek i zcela jednoznačně říká, že prostě mezigenerační solidarita nebude. Ba hůř, černost tohoto dne, smutek z této chvíle by měl být i proto, že dnes tato sněmovna jakousi koaliční většinou prosadila zvýšení daní, které se nicméně nevyberou, a ještě skihla z těch slibovaných peněz, které se údajně vyberou a které reálně nebudou, pokud schválí tento konkrétní zákon, tuto konkrétní důchodovou reformu, zajistit to, že ty peníze, které se nevydělaly, tak je ještě pro jistotu stihne utratit. Jinými slovy řečeno, jde o obvyklou dokonalou lumpárnu na druhou. V jeden den schválíme vyšší daně, budeme si myslet, respektive budeme předstírat, že si myslíme, že to do státní kasy přinese více peněz, a pro jistotu ještě tyto peníze utratíme. Pan prezident Klaus 2 roky upozorňuje na nedotaženost důchodové reformy. 2 roky upozorňuje na to, že se jedná o důchodovou nereformu, a místo toho, aby politici, kteří mimochodem zvolili Václava Klause prezidentem tohoto státu, opakované impulzy, které z Pražského hradu přicházejí, ignoruje a důsledně protlačuje proti vůli veřejnosti, prezidenta, Senátu, opozice tuto důchodovou reformu. Respektive důchodovou pseudoreformu. Já myslím, že podobných lží, podobných slibů o mezigenerační solidaritě, o programu TOP 09, ODS, že se dá pravicově vládnout
bez toho, aniž by se v této zemi snižovaly důchody, je v nenaplněné koaliční smlouvě ještě celá řada. Dovolte mi zde připomenout alespoň dvě. Stejný koaliční dodatek loni dohodnul, že se nebude platit za amalgámové plomby. Rok se s rokem sešel a od příštího roku je ambice amalgámové plomby platit. Stejný koaliční dodatek naopak říkal, že se každý rok ve zdravotnictví bude šetřit a efektivizovat o 5,5 miliardy ročně. Další lež, další nenaplněný slib, další porušená dohoda. Dalo by se dlouho hovořit, ale jak jsem říkal, nebudu vás zde unavovat. Nicméně dovolte mi zde po přežití této vlády přečíst alespoň jeden vzkaz. Vzkaz, pod kterým je podepsáno 30 000 lidí Holešovské výzvy. Permanentním šikanováním, které vyústilo až v politický proces, odstranila Nečasova vláda rukou ministra vnitra Kubiceho z funkce policejního prezidenta Petra Lessyho. Za jeho působení v čele prezidia se policie konečně nadechla a začaly se vyšetřovat kauzy, která dlouhá léta ležely úmyslně na dně šuplíků. Kubice však za pomoci Generální inspekce bezpečnostních sborů vzal lidem naději na odhalování korupčníků. Trváme proto na okamžitém návratu Petra Lessyho do funkce. Ekonomika České republiky skomírá a ministr financí Miroslav Kalousek namísto logického snížení daní plánuje zvýšení DPH. Nejenže tímto krokem nepřinese do státní kasy ani korunu navíc, ale ještě k tomu udusí už tak světovou krizí přidušenou českou ekonomiku. Trváme na snížení daní. Miliardy ze státní kasy mizí pochybnými zakázkami do firem s anonymní vlastnickou strukturou, přes které jsou dále vyváděny do daňových rájů. Trváme nejen na zrušení anonymních akcií, ale i na posílení pravomocí Nejvyššího kontrolního úřadu tak, aby mohl důsledně kontrolovat firmy se státním podílem. Téměř 1 000 000 exekučních příkazů vynesených soudy v loňském roce převrátil život 100 000 spoluobčanů. Exekutoři a lichváři stále bohatnou nemravnými poplatky a přemrštěnými úroky na úkor zdecimovaných lidí. Chceme v první fázi zákonem zastropovat odměny lichvářům a exekutorům, aby se lidé mohli opět nadechnout a nepropadali naprosté beznaději. Všechny tyto a jiné kroky by měla uskutečnit nová vláda složená z odborníků. Trváme na okamžitém odstoupení Nečasovy zkorumpované vlády. Já vím, že pro mnohé z vás je to mnoho marných slov. Dovolte mi doplnit tyto slova alespoň pár čísly. Loni se zvýšila snížená sazba z 10 na 14 %. Vybralo se o 450 milionů více. V roce 2009 hranici chudoby dosahovalo 8,6 % lidí. V roce 2010 to bylo 9 % lidí. V roce 2011 se odhaduje, že to bude 9,7 % lidí. A v následujících letech se předpokládá, že dojde k prudkému nárůstu lidí pod hranicí chudoby. Mimo jiné, tato důchodová reforma
která na jedné straně spouští druhý pilíř, zároveň v rámci finančních transferů tak tiše a podprahově, koncepčně, nekoncepčně schválila dvoutřetinové snížení valorizace důchodu, které samo o sobě katapultuje lidi pod hranicí chudoby směrem vzhůru. A nebavme se jenom o chudých lidech. Bavme se naopak o těch pracujících, podnikajících lidech. U těch pracujících je dobré uvést to, že celkový růst mezd o 2,3 % je reálně díky výši inflace v rovině mínusu pro každého občana, pro každého pracujícího občana o 1,1 % meziročně. Naposledy rostla průměrná mzda v roce 2009. Chápu, že je krize, a proto neříkám, že má mzda růst. Ale propad meziroční o 1,1 % v zásadě při stagnaci a několika let trvající a předpokládané recesi je z tohoto hlediska velmi špatným výsledkem vlády. U podnikajících bychom stejně tak mohli mluvit o inflaci, o tom, jak zásadním způsobem kvůli 450 milionům vybraných reálně inflace likviduje to, co podnikatelé vyrobí. Dámy a pánové, apeluji na vás a prosím, aby všechny tyto fakta byly vnímána při vašem hlasování. Děkuji vám za pozornost. Tak a teď bych poprosil pana poslance Michala Babáka.